Kámec maminka pod dohledem z ospedu v podstatě týrala děti svoje a otec bojoval v 5 let, 5 měsíců to, aby vůbec se dostal zpátky, žádný potrestání. Takže to je o tom. A v podstatě ten text napadl, kdy tam byl nějaký soudní znalci, na kterých jejich ohodnocení v podstatě ten soudce rozhodl, že pák dostane podmínku a on ty záznamy vyhodil. A nějaký žebráky našel a taky v podstatě zkompiloval do tohle básně. To je dobrý! Si vodou. Já zapálil světici svícen modrou. Já rozsvítil lampu tvou sobě cestu tmou, tmou nekonečnou, tmou nekonečnou. Come on.
bez miny. Města létají třísky, pány se sypou